Michal Adamovič, 8A, největší talent dnešní mini olympiády, která tady proběhla. Michale, čím jsi to zasloužil? Asi nejvíce snahou a tréninkem, pílí. Tréninkem? Jakým tréninkem? Ty jsi trénoval na dnešní den? No. A nebo je to tím, že trénuješ, že jsi sportovec pořád? To taky. A co děláš za sporty? Fotbal, jenom fotbal. Jenom fotbal? Nic jiného? Nic jiného. A přesto jsi dokázal zvítězit tady v klání mezi 160 žáky? Ano. Pěkná práce. Co jsi dostal? Dostal jsem medaily a Red Bull. A Red Bull ti dá křídla. Objevíš se tady ještě někdy? Je to hodně možné. Je to hodně možné. Squash nebo Beďa jsi tě chytl víc? Asi chci zkusit squash, ale byl jsem na badmintonu. Tak jestli chceš zkusit squash, tak se utíkej zapsat za holkama. Díky, jo, gratulace, jasné. Čau. Děkuji, nasle.
Kateřina Kautská, naše nejvíc, nejkrásnější a nejmladší instruktorka aerobiku pro děti. Kateřino, kolik dětí chodí? Proč chodí? A proč by měli chodit? Tak kroužek jsme zatím rozjeli od září a zatím máme teda jenom pouze 6 dětí, ale jsou strašně moc šikovné a stále nám přibývají nové, takže doufám, že se bude stále rozrůstat. A děti chodí, protože mají rádi pohyb, protože se rádi baví, společně hrajeme hry, učíme se nové věci a zatím to všichni moc baví a jsem ráda. Já jsem slyšel, že dokonce se můžeme těšit na malou ukázku vašeho umění na plese, který sportovní centrum fajn nebude pořádat. Ano, tam uvidíte malé vystoupení aerobiku a s holkama už taky začínáme něco málo nacvičovat, takže určitě budete časem uvidíte video i našich dětí. To znamená, pokud by některé z dětí chtělo začít docházet, stihne se ještě připravit tady na tu parádu, která proběhne na plese, kdyby se přihlásili příští týden, před příští týden, zvládnete to? Určitě možné. Dobře, to znamená, kdy, teda pokud bych já měl nějaké dítě, tak kdy by mělo přijít? Tak poslední hodinu máme příští čtvrtek, takže kdo už by chtěl, tak by si mohl přijít podívat a potom se na vás budeme těšit od ledna, takže doufám, že vás přijde co nejvíc. Takes a lot to figure out, makes my heart to carry out. You leave me hanging, baby. You've been trying much too long to get it on. It's never easy, maybe. We'll be right back.
Ve sportovním centru Fajne na děti opravdu myslíme každou středu od 10 do 11. Lekce kuřátka. Edita, nejvíc nejšikovnější tady maminka. Spousta dětí chodí každou středu. Čím je tato lekce zajímavá, výjimečná? Zajímavá, výjimečná je asi tím, že tam i já cvičím se svým vlastním dítětem, takže to není jenom o tom, že něco říkám dětem, aby dělali, já sama nevím, o co jde, ale aktivně cvičíme i se Sofinkou. A lekce zaměřená na motoriku dětí, na pohyb, na seznámení se s cvičebními pomůckami, na seznámení se v tom, jak cvičit v kolektivu. Nemá dudy. Lekci jsme otevřeli už před rokem. A máme stále více a více maminek a moc mě to těší a je to moc fajn práce s dětmi. Sofinko, tobě se to líbí s mamkou cvičení? Jo. Jo, líbí se ti to? Tak to je dobře. A chodí tam i kamarádi, Sofinko? Jo. A kolik tam chodí kamarádů? Šest. Tam... Šest? Jich tam bylo osm. Někdy šest, někdy osm. Někdy osm, takže je vás tam hodně. No. No tak to je úplně super. Pokud se chcete přijít vyzkoušet lekci s vaším miminkem, tak každou středu od 10. Budeme se těšit. To neumí, zavoláme na dědečka, ten má velké kladivo, dá do toho 4 rány. A už je to hotové.